Oh! Oops. Pane bože. Já už jsem v takové fázi života, že mě je úplně jedno, jestli se kdo bude myslet, že mám tady bordel, že jsem bordelář. Mně už je to všechno jedno, protože jsem se dostal do takové fáze života, že jsem se naposledy ztrapnil před mým posledním jako crushem, takže už to vlastně být horší nemůže. No, takže tu máme kosmetický stoleček, jo, co pak tady máme? Máme tady prýlečky, máme tady AirPodky bez pouzdra, to potřebuju najít. Je, ještě, že tady mám ty visačky, ty jsem právě hledal, ty potřebuju. Hadry. Nevěřte influencerům, i když se zdá, že mají uklizeno, všechno to mají daný na druhé straně místnosti. Tram, ta-da-da. Pomoc. Máme tady parfémy, mléko, top coat na nechty, Fenty Skin, Stranger Things, dezinfekce. O, jestli něco fakt teďka miluju a na čem jsem si ujížděl poslední dobu, tak to jsou tyhle ty preclíčky, které jsou vlastně slaný, nebo to těsto, znáte preclíky, to už jste se asi někdy dávali v životě. No a tohle je sladký. Tenhle druh není můj úplně nejoblíbenější, ale i tak. Hele, když je kluk třeba 3 z 10, ale donese mi tohle, jako nechci přehánět, ale ta bodová hladina je úplně hnedka někde jinde, jo, prostě jako. Tak a teďka vás vezmu do mého salonu na nechty. A.k.a. hulírna. Ta... Bože můj. Tohleto je hrozný. Tady máme potom takhle židličku a tady se děje hlavní úkon, kde prostě takhle mám tu ruku a lakujou se nechty, jo? Jakože se cítím jako ve studiu. Já jsem si totiž dělal třpitivý nechty a nemám lak třpitivý. Já tak mě napadlo, že použiju takový prostě sypký lesklý třpitky, co mám na make-up a že si to tím jako pocukruju. Ale kdybych to dělal doma, tak by to bylo úplně všude. Takže jsem si řekl, ach, budu to dělat na balkoně a od té doby je to můj balkónek salon nechtový. Tak, potom tady máme paruku. Už 3 měsíce mám trochu mental breakdown. Umřel mi pes a potom jsem si našel toho kluka, se kterým to bylo super. To jsem já udělal ten melír. Tak mě to trošku dávalo nahoru, protože jsem se necítil úplně jakože... Dobrý den, můžu vám udělat nechtičky? Nevím, co se stalo. Zase jsem něco asi posral. Už to není jako dobrý mezi náma, jo? To jsem já udělal ten melír. A teďka myslím na to, jak tady Sáča vždycky ťapala, měla v puse petangovou kouli a veselé na mě koukala. A teďka mě... Preclíčky. Mental breakdown. Preclíčky. Mental breakdown. Preclíčky. Mental breakdown. Možná kdybych třeba něco uklidil, tak už bych to i měl. Potem, mami. Jak se ti to líbí? Ten bordel? No. No to já už ani nekomentuju. Já tě tady prosím vždycky zavřu, až si to uklidíš, tak si to uklidíš. Proč jdeš gruntovat? Jo. Bože, děkuji ti za ty dary. A vem rovnou i balkon. Tam je salon. Jaký salon? Salon nechtovej. Ty to. Ale že to není tak hrozný, jak to vypadá. Jdeme přelíkat postele. Zdá se vám na té posteli něco zvláštního? Něco podezřelého? Něco nezvyklého? Ups. Super. Prosím, byl bych rád, kdybyste olajkovali tohle video, moc děkuju a pokud nedáte, tak vám teda neděkuju a za týden budete mít prostě pod postelí taky bordel. Já to umím zařídit. Tady se něco nepovedlo. To asi Ondra zapomněl před 5 lety, nebo spíš byl línej, tam takhle přibouchat ten rošt a mě to takhle furt padá. Kvůli toho, že mě jedna lišta praskla, tak je... Kvůli toho, že mě ta jedna lišta praskla, tak úplně neplánuju to přimontovat napevno. Ale prostě musím koupit novou. Ježiš, ať to hlavně víc nespadne už.
Ježiš, kurže. Ty vole, no tak toto je něco. Představy a fantazie. Přednáška psychologie z roku 2018. Stará ponožka, fuj. Ježiš Maria. No, tak kdy si dám, no. Gumičky, ty jsem hledal. To je tohle. Jsou nějaký plakáty, co jsem nechtěl vyhodit, ale já se bojím, že tam bude nějaký panel. Slibuju si, že budu na sebe teďka už v budoucnu hodnej a že si budu uklízet pravidelně, protože se tady vylez nějaký pavouk, tak normálně mě odvezou. Proč mám tady účtenky z Rossmana? Hodě! Hele, nabíječko. Hele, vidlička. Brýle. Tady dělají brýle, pro boha. Zlatička, já nesom na to stavený. Já nie můžem dělej. A teďka zadržte všichni dech, protože jestli to se zas propadne, tak já to tak nechám, mě je to jedno. Dneska jako kupovat ročně nebudu, prostě jako budu to nejdřív a dám tam nový a budu spát klidně na zemi. Zkusím nejdřív nějak natáhnout to prostě radlo. To nějak nevychází. 3, 2, 1, teď. Ticho, ať to hlavně nepropadne. 3. Ještě stačí kousek. Haha, je to. Asi to drží. A takhle každý ráno i večer lezu do postele vždycky úplně hlavně opatrně. Naplníme myčku, zapneme ji a potom zase vyndáme a tak to furt dokola. Něco, na čím si fakt ujíždím, tak je rovnání myčky a koukám, že tady už ráno něco dávala mamka a jsem úplně... Tak, ještě tady někde musíme nacpat tenhle hrnek. Řeknu vám to takhle, holky, pokud jsem tam narval i teďka hrnek do myčky, kde jsem myslel, že ho nenarvu, tak i kluk si může dát na sebe kondom, který prej tam nezvládne na to dát. Jo? Za poslední dobu, no celý život vlastně poslouchám tohle od kamarádek a chtěl bych vám říct, že jsem ho dal jednou i na celou ruku. Tohle vezmeme taky trošku, vezmeme trošku i kuchyň. Ulomila se mi tuška. Spadla mi na zem a já jsem ji rozplejzl po zemi a teď ji nemůžu dostat dolů. A tady nějaká rtěnka. Jdu si otřít vůně, ale ještě předtím se vám chtěl ukázat tyhle ty dvě svíčky, které mě strašně moc voní. A chci si jednu zapalit, ať mám tady takovou jako atmosféru hezkou, protože upřímně teďka se mi děje v životě něco fakt jako stresujícího. Nejde vůbec o nějaký vztahy nebo něco takového, ale spíš o technické záležitosti. A aspoň prostě mě tohle to jako zabavuje. Musíme si to prostě jako zpříjemňovat, když není úplně nejlíp. No. Takže mám tady tuhlectu, která je taková sladší, ale popsal bych ji jako, že prostě mě hnedka připomínala směsku čaje, ale když jsem ji zapálil, tak ona není jako tak nějak těžká, nebo něco takového, je to taková jako jemná, docela sladionká vůně, ale chci dneska zapálit tuhletu, ta mě strašně moc voní, ale Ježíši Maria, kdybyste to mohli cítit, to je prostě opravdu, opravdu nádherná vůně, prostě jako čokoláda. Ježíš, to je boží prostě. Ať to nemáme zaprášený, máme tady Gucci Guilty, Sauvage Dior, Yves Saint Laurent, tak, tady mám malou toaletní vodu Dior, tyjo, tohle to je nějaká vůnička od Dermacolu, kterou už tady mám nějaký ten čas, ale moc hezky mi vonila. Já bych řekl, že je taková unisexová, mám pocit, že ona má v sobě Amber Patchouli. Mě trošku připomíná něco podobného jako toto. Tenhle ten Explorer od Montblanca. Ty vogo, ježiš, to je úplně... Tak tohle? Mně to nikdy nedošlo, ale to je reálně úplně
totožný, aspoň takhle. Možná ten Explorer tím, že on je fakt jakoby pánský, tak je takový silnější a má základ. No to jo, takový silnější, ale tenhle ten Dermacol bude asi takový jemnější, jo. Tak tohle to je reálně dup. Já mám rád na tom Mont Blancu to, že on se tolik nemění, že opravdu zůstává docela dost věrný tomu, jak si ho vyzkoušíte přímo z lahvičky. Tak to je překvápko, to ještě budu muset nějak prozkoušet. Očiviva. Vidíte, že je taky dost používaná. Máme tu další sováž. Tohle to je přímo parfumovaná voda. De facto vlastně mám úplně všechno tady. Tohle je pro mě taková jako nostalgická vůně, to je od Gaga. Taky moc hezká, ježišmarja. Tohle to bylo boží. Teďka moje naprostá oblíbenkyně je tenhle ten milion elixír. To je moje závislost aktuální. A taky hodně oblíbený Dior Homme Sport. A ještě vám ukážu, co jsem si asi koupil, protože já jsem si kupoval ty ubrousky, když jsem byl v DMku. Ale mám tu ještě něco. Kupoval jsem si tamponky. Klasický. Potom jsem si kupoval tenhle ten Maxi Stay Gel Top Coat od Catrice. Přijde mě docela fajn. Ale alespoň se hezky a rychle zasychá. A když tak mám na sebe v základu tenhle ten lak. A je to číslo 112. Takže to mám jako základ. Můžete vidět tady. Tady je samostatně. A potom jsem tam dával ještě jako různý třpitky. A to... A různě jako, fakt mě to teďka moc baví. Aha, odpadek. Aquilu jsem si kupoval, to je můj nejoblíbenější ledový čaj. Vůbec za mnou nechoďte s Liptonem, s Fuzetea, nebo jak se říká Fusty, nebo něco takového. Předtím to bylo Nestý, mám pocit. Tak to je fajn, ale na Aquilu to furt nemá. Koupil jsem si další, toto na vlasy. Chtěl jsem vyzkoušet nějaký prostě jiný produkt, s čím si stylovat vlasy. Mám tady, koupil jsem si mixu Hyaluro Gel Rich. A koupil jsem si, to jo, už docela nostalgie pro mě, já jsem tuhle tu vůni miloval, když mi bylo asi 17. A já jsem používal teďka docela Dermacol věci na sprchování a tak dále. No ale mně přijde, že mě to moc jako nevyhovuje, mně přijde, že to strašně přesušuje a vím, že tohle jsem mýval taky často. Bylo to fajn, je to na budgetu. Takže to se mně líbí. A potom jsem byl v Sintai, kde jsem nakoupil kosmetiku. Takže bude video z toho. A ukážu vám něco. Nevím, jak dlouho to tam budu mít, ale mají tam normálně Harry Potter štětce. A nevypadají vůbec špatně. Mně přišlo, že jako docela dobrý. 179 korun. Mají tam i levnější štětce dokonce, jo. To byla asi přihrážka za Harryho. Ale mám tam spoustu věciček a musím říct, že mě překvapilo, jako jaká, nebo jaký sortiment se tam dá sehnat, že jsem tam normálně koupil i tvářenky krémový, i bronzery krémový, jako fakt docela hust. Pojďme to tady trošku ustavět a už docela finishujeme. Tohle to si dám tady. Nemám rád, když ty vůně jsou urovnaný přímo podle nějakého úhlu. Musíte mít totiž takovej nepravidelný, ale pravidelný rozestup, jo? Že to vypadá jako, že je to úplně náhodně, ale vlastně není, jo. Tak. Ale to se mě neví. Takže takhle. Já mám smysl pro úhly a pro dělání těch věcí, aby to bylo nějak estetický, ale jak už toho hodně dělám třeba skrz ten make-up nebo něco takového, tak potom, když jde o věci třeba jako ten pořádek, nebo ne pořádek, ale jakože prostě už na to není čas. Natočím video, tam to chci mít všechno jakoby hezký, ale potom už prostě to bych asi nemohl jít spát prostě. Třeba dělám video nějaký, kosmetický, a ono to zabírá docela dost času, třeba takový ty prostřihy. No a potom jen to tak jako nechám, protože jsem rád, že se jdu najíst a už jsem toho tak jako, jak to říct, jsem z toho už takový přehlcený, že už se tím prostě nechci zabývat. Jinak by mě to potom nebavilo, což je pro mě důležité, aby mě to bavilo. To dopadne třeba takhle, že potom kosmetiku mám takhle, tady hodně, ale tady zase mám rád si to jakože dát dokupy. Jako ono to vypadá strašně hrozně, jako na tom videu, že jsem strašný bordelář nebo něco takového, ale je to třeba něco podobného, jako když jste v práci a
třeba se nahrne spoustu věcí prostě najednou a vy nestihnete udělat třeba něco takového toho hodně základního, tak si řeknete, dobře, musím to udělat zítra. Já si připadám jako doma prostě, když je trošku bordel, jako nemůžu být jako prostě někde v IKEA, ne? To jsem si asi udělal ve 13 letech, když jsem měl takovou tu éru, kdy jsem se koukal na prolhaný krásky a úplně jsem chtěl mít prostě takový ty cute dekorace, které byly v těch filmech a udělat si ten můj pokojíček prostě můj, kolikže mi je, pro boha. Bav se a navrhuj, blízkni se a oslňuj. Neříkejte mi, že to není prostě ikonický. Tohleto chci do teďka takovou šatnu. CDčka a potom tady mám ještě samolepky. Já jsem si fakt myslel dřív, že jsme byli jediný, kdo sbíral prostě samolepky a že jsme to vymysleli. Ježiš, to je tak hezký. Já si s tím asi tady vylepím normálně stěnu. Koukejte měnící. Wow, Hannah Montana 2. Tyhle ty byly nejhorší, protože oni se moc nedali odlepovat, takže se mi nemohlo měnit s nikým. To je úplně nádherná samolepka. Dneska mám hlavní úklid štětců. Všechny, který mám. A ukážu vám úplně lehce, jak to děláme, jo. Já většinou si fakt vystačím s mýdlem, úplně obyčejným. Vezmu si štětec, kterýkoliv, takhle udělám. Potom mám ještě tuhle tu věcičku, ale myslím si jako zcela upřímně, že to nepotřebujete. Ale když chci, tak pořádně to vydrbu mezi těma všema vláknama. Mám pocit, že to je od Essence, že jsem to jednou kupoval. Nebo se taky dá použít i vlastně na pečení taková chňapka, jo, která má vroubky. Tak vám ukážu, jak to vypadá v takovým trošku víc estetickým rozpoložením, ale většinou fakt, abych tady furt neplácal s vodou, tak si jenom takhle trošku dám vody, takhle tam ty štětce dám. Všechny, co chci vyčistit. Takhle to navlhčím, potom jedu takhle štětec po štětci. Hlavně je důležitý používat mýdla, které nejsou příliš nějak s nějakou olejovou složkou nebo něčím takovým, aby to potom nezalezlo do toho lepidla, do těch štětinek a nerozpojilo se to tam uvnitř. No a potom, když už to máme hotový, tak to jenom propláchnu. No a takhle jedu už teďka jako nějakou dobu, no. Prostě když dělám najednou všechny štětce, tak je to šílený. Tady už máme vyčištěný štětce a jdu tomu teďka dát nějaký pořádek, jdu to hezky vyrovnat, tak to může uschnout. Takhle už to máme trošku vyrovnanější. Prvně mě to tady začíná takovýma štětcema, které jsou trošku zvláštního tvaru. Který chci tady vypíchnout, tak je tenhle ten od Real Technique, strašně jsem si ho teďka oblíbil. Je to 241, je takhle trošku ploší, miluju ho na make-up, na všechny krémové produkty. Potom mám rád strašně i tenhle ten od NYXu. A nevidím vůbec číslo teďka, ale je takhle zvláštně zkosený a je perfektní na kontury a na tvářenku, protože úplně dole má největší hustotu a nahoře má zase největší vlastně rozptyl. Díky tomu ho právě můžete multifunkčně používat. Já se docela ujíždím na těchhle z těch zvláštních tvarech a tohle je štětec tvarově, který jsem teda ještě nikdy neměl, je od Real Techniques, teďka nově 242. Vypadá takhle a je skvělý na korektor a hlavně na rozmazání očních stínů vlastně v koutku vnitřním, k tomu na snímu kořenu. Já teďka vůbec nevím, jak to vám říct, ale někdy se mi tam stává, že ty stíny jsou takový málo prostě vpitý do toho základu a tohle se mě přesně na to krásně pomáhá. Nebo na ta čapy krytí je fakt strašně výborný. Tady potom máme vlastně skupinku štětců, který jsou na make-up, ale jsou víc takový spláclý, jo. Takhle, že vypadají. Tohle je třeba Makeup Forever. Tam se miluju. Tam se strašně miluje, je to Makeup Forever. Ebelin, jo, taky vůbec nemají špatný štětce. Sephora tenhle ten make-up štětec, taky miluju, je krásně multifunkční, je to z prořady 56, jo, 56, to je taky super, strašně multifunkční, na korektor, prostě kdybych si měla malovat jedním štětcem prostě celý obličej, tak vezmu určitě tenhle, ten mám ho po dvou. Dermacol štětce tyhle, ty bílých s těma černýma štítinama, ty mě moc nevyhovujou. Jsou to takový štětce do počtu, takže tyhle si nechám uschnout a potom asi někam půjdou ke kamarádce, dej si jako použít, ale nejsou zas tak prostě to. Pudr, bronzer, něco takovýho, tohle to je nejlepší štětec na korektor, který jsem asi měl a vůbec vám nedokážu říct, kde ho sehnat, protože
To jsem objednával 5 let zpátky, možná 6 let zpátky na AliExpressu. To byly moje první štětce. Tohle je Real Techniques na korektor na oční stíny. Z té stejné sady štětce od Real Techniques mám tady ještě 2, 3 a tady další 3, to je v jedné sadě po kupě. To si myslím, že je nejlepší sada štětců na oči, která vůbec je a dá se koupit. Potom tady mám i z Naked Egg nějaký blendící štětce. To byly takový ty oboustranný. Já vím, že jsem vždycky na ně slýchal strašnou bídu, jo? Jakože to letí rovnou do koše. Mně to přijde trošku zcestný, mně nepřijdou tak strašný. A fakt jako když potřebuji jeden štětec, abych si s ním jako nějak nalíčil prostě základně, což většinou v těch nejkytkách tak prostě vychází, tak jako úplně v pohodě. Tady mám třeba hudu. No a potom mám tady tohle chlůzru, což jsou štětce, které jdou stranou, protože už se mi třeba nelíbí. Jsou starý, vůbec do nich nesahám. A máme konečně hotovo. Už to tady konečně vypadá jako obytná zóna. A nejenom jako odkládací prostor. Docela dost jsem zredukoval stolek líčící, protože mně přijde, že fakt, když tam je méně věcí, tak je to hodně lepší, máte tam místo. Nechal jsem si tady jenom pár produktů, po kterých sahám. Mám tady teďka štětce. Postel se zatím nepropadla, což je pozitivní. Tady máme vůně a kaby. Tady máme odpočinkovou zónu. Jazzovou. No, ale co ještě musím dát dokupy. Ale na to se koukneme nějak příště. Vyrovnal jsem si tady kosmetiku, kterou potřebuji protřídit. Tohleto nás zase čeká příště. A bude to opravdu čistka kosmetiky, co nebudu potřebovat, prostě půjde dál. Doufám, že se vám video líbilo, že si taky doma uděláte pohodičku a mějte se moc, moc fajn. A já jdu asi i dneska ještě zrovna natáčet video s tímhle s tím make-upem. Takže tady máme mental breakdown. Máš nůžky? Tak teďka hnedka. A dělej. Aďa má výboj. A no, ty debila. Říkám, že se mě teďka stala tak divná věc. Je asi 3 dny potom, co jsem začal uklízet, ano. Tohleto v rohu jsou různý dárkové tašky. A měl jsem na tom daný tenhle ten stolek, jo. Takhle to tam v podstatě bylo takový zabarikádovaný, ale říkám, hele, musím to dát prostě pryč. A 3 dny zpátky jsem prostě jako obvykle dal si sluchátka, když jsem šel spát, protože prostě poslouchám ASMR ke spaní, mě to prostě uklidňuje. Ale jednoho dne jsem se probudil a někdy se mi stane, že prostě když spím, tak je už nemám v uších ty sluchátka. A prostě jedno jsem našel reálně prostě takhle, jo? Že prostě bylo daný. No. A to druhý jsem prostě nemohl najít. No takže už jsem uklízel pod postelí, celou jsem ji odhrnoval, jestli mi to tam nikam nezapadlo. Jo, protože třeba já nejsem se chtěl poškrábat ve spaní v uchu nebo co. Takže prostě mi to třeba nikam zapadlo. Víte, kde jsem ho našel? Jak je možný, že je tady, pod zabarikádovaným prostě tady prostorem, kde jsem se nemohl ani teďka dostat, jak to, že je tady. Prostě jestli tohle se není důkaz o tom, že jsme v nějaký simulaci a to sluchátko se prostě nějakým způsobem tam teleportovalo, tak prostě jak se to stalo?